Čet, dneska mám double combo, chcete to vidět? Sledujte. Stitch, jako když jsem dostal k Vánocům od Denisy. Dnes je přestičování. Ježíši, Medmon komunitačka píše. Víš, co mě taky zrušuje? Okej, dobrý, hele, já nebudu dneska číst žádnou zprávu od Medmonku, já doslova tady mám Denisu, jako sorry, ale tohle to nejde. Stačí, že si prostě viděla tu fotku, jo, kterou Michal prostě rozšířil po celý kanceláři, takže Force and Smile. Čiže to jsou všechno reálné úsměvy Forsena. Ani jeden není Photoshop. Proč se tady někdo jmenuje v chatu Sekiro Lore Master 69? Ten hobou úsměv. Tohle je nejvíc sexy úsměv. Každá žena, která viděla tadyhle ten úsměv, se instantně udělala. To jsem já minulý rok. Vyloženě tohle tady je Forsen zhruba ve stejným mentálním a fyzickým rozpoložení jako já minulý rok. Co píše Krajles? Skočím za Krajlesem rychle na Facebook a zjistím, o co jde. Krajlesi, ty po mně chceš proplatit fakturu, ale zároveň mi pošleš video, jak tvůj Roomba vysavač vysává do spirály a dáš k tomu tool. Krajlesi. Hele, můžeš chtít jenom jednu z těch věcí, rozumíš mi? To video je na opoutání pozornosti, je takhle. Komunitěčka píše, zásilku máš nedle tvýho domu. Jasně, ještě mě doksněte! Nejdřív všichni vidí moje spodní prádlo a teďko ještě budou hledat moji adresu. Vojto, ale co by řekl tvůj daňář na to, že dáváš točky? No co by, že jsem debil, vole. Mi řekne, Vojto, počkej, takže ty mi chceš říct, že ze svých zdaněných peněz děláš točky, kde ty peníze, které ty tam znova naházíš sám sobě, tak je ještě musíš jednou daní, protože ti přijdu až příští měsíc v další výplatě. Což dement? A já. No. O, počka, follow-up dono, legendary follow-up dono. Tak zkus si hadzat mincou nekonecně velakrát a uvidíme, si v Priemel nebude každý druhý pokus. Ježíš, to je... Jedine zaokruhlény jsem spravil v podstě to cijek, nebolo ich nekonecno, ale cirka 100. To teďko si děláš prdel, že jo? Teďko si děláš prdel, že jo, že? Ty, když teďko půjdeš do kasína, kde je černá červená a budeš dublovat, a.k.a. když nevyhraješ na té barvě, tak dáš dvojnásobek na té samé barvě, tak statisticky nemůžeš nikdy prohrát, že jo? Když budeš mít aspoň nějaký prachy. To hádám mě. Ty vole, a tohle jsou právě ty lidi, kteří se reálně na to můžou chytnout. Kdy přijdou na streamera, který hraje za balanc, jo? To může být problém, protože jsou lidi jako ty, kteří si pustí nějaký nejmenovaný slovenský streamery, kteří tam jedou prostě točky, vo AKčka, vo karambity za opravdový prachy, ty vole stovky euro, že jo? Teď ono to vypadá docela jednoduše, jako ještě když hrajou s housemany, že jo? A potom prostě najednou... Jsem v prdeli, prosím, ty vole. Paní Čaputová, můžete mě ty vole vykoupit nebo tak něco? Hele, myslíš si, že máš tu teorii dobře, ale prostě to nevychází. Jestli s tím máš problém, nahlaš mě. Já určitě vlastním tu stránku, já z toho mám konkrétní profi, který musíš dát, jak kdyby to byl gamble. Ty lidi, když tam padne jejich jméno, tak vyloženě se jim z peněženky vyrve těch 5 sabů. Oni to fyzicky mají povinnost to dát, jinak přijde exekuce, jinak dostanou permu nebo něco stajle z toho. Rozhodně to nedělají dobrovolně a nechtějí ty saby giftnout tak jako tak, aby to bylo zábavnější, jo? V klidu mě nahlaš. Nahlaš mě za to, že lákám lidi do gamblu, u kterého všichni předem vědějí, že těch 5 toček jde vždycky tady na tenhle ten kanál. Prcekyní píše, vychádza to jen, že ty jsi hlupý Češko, ty koko, ty debil. Čet, co to zase je v tom chatu? Proč tady vidím odpověď? Stále lepší jako být mrtkov, že ty Češko pojebaný? Ježíš, kamo, jeden sápek, donate 50 korun. A prostě doslova během 2 sekund už vidím v chatu. Tak salty, ty ubohej čovol omegalu. Tak počúvaj, ty kokot, pojď do Tatera, dáme tam 1v1, ty sandály nosící retardovaný kokot, Češko pojebaný. No co je v tom chatu? Relax. Je to dement, okej, okay? Jedno, ty vole, odkud je? Okej, okay, prepad to s tím bajtom na gifted suby bola blbost? Okay. Ale to s tou pravděpodobnostou sa naozaj milis, v kasín bez zelenej nuly by si naozaj při nekonecně vela pokusoch nepřehrával. Dobře, tak je to 50-50, byl by si pravděpodobně někde a cindy jak pokusov, na těch půlkách, cindy jak sa blizí k 50-50. Určitě, čím víc dobře, ale proto tam je ta zelená. A tady většinou nehrajeme 1v1, že jo? Ale dobré, hele, pohoda, ok, necháme to bejt, jo? Ale ta pointa je, že na tom není nic špatného. Jestli jo? Tak se o tom můžeme pobavit. Jdu se podívat na ty klipy. Streamer si honí se Solid Snakem. On si honí svýho hada? To snad ne. Hahahaha.
You're a strong man. Well, that's enough for now, I think. Oh shit, 7000 upvotů. Soda unboxnul code Miko. Já už to chápu, budeme na sesně, jako když jede ta sanitka, že jo. To je ten klip, že to zní jak ta siréna. Ale nejlepší Nimova show, teda nejlepší Nimov klip bylo Piknik v LA. Oh, bezdomovci mají piknik. Soda ukazuje, jak moc má rád K-pop. Kámo, o tom jsem slyšel, ale nedíval jsem se včera na ten klip. Soda prej včera vyhlásil tak moc K-pop fanoušky, že dneska na Twitteru mu regulérně posílají, že ho chtějí zabít a že doxnul celou jeho adre... On to udělá, že jo? He's gonna fall is the problem. Okay, but you had him. There you go. Oh, you think when you flame him, he's gonna fall. To je mad lad. Ready? Oh, jeez. How much do you love BTS? I love BTS. Oh! Zcela jistě mu 12-letý bílý holky nezaspomujou Twitter. You should katana him in half. Ty s tím plamenometem má nějaký srandy, nejdřív Nick v té kuchyni. Teď zařve. Penis! To je klasika. To je klasika. Kámo, tohle z toho. Sorry, ale kdo tohle doslova nikdy nehrál na základce nebo ve školce, tak je loser. Kdo prostě nikdy po cestě do divadla. Představ si, jdeš se celou školou do divadla, už jsi skoro tam, jsi v centru města, už tam doslova jsou borci, ty vole z toho divadla. A ty, to dělá jenom dementi? Co ty mi říct, že to není funny? Hele, chat, víte, humor. Humor. Mně se líbí, jak humor jde postupně. Dokud ti není 13, tak penis je nejvtipnější sračka ever. OK, dobře, je tady ještě nějaký funny klip, tady jsou doslova všechny klipy, jsou Soda Popin, což mi nevadí, protože je funny. Klasický. Půlka tvýho view countu jde do prdele. Hele, já jsem po dlouhý době se díval na svoje statistiky na Twitchi. Jako fakt přímo v dashboardu Twitche jsem koukal na statistiky. A ze sabů, všech sabů, co tady teďko jsou, tak Slováci jsou 13%. Bez prdele. Fakt jsem na to koukal. A čuměl jsem na to, říkal jsem si, jsem myslel, že budu třeba 20, ale fakt jsou 13%. Jsou platící Slováci, zbytek jsou Češi. Hail to the king, baby. Myslím, že u Resta to bude přesně tyhle takhle, akorát obráceně, že jo. Takže... A koukal jsem i na to, kolik je momentálně placených sabů versus kolik je gifted a... Je to špatný, kurva. Klasický. Aziati jsou extrémně talentovaní. Kdo napsal, že to je BTS v idioti? Squid Game Season 2. Dobré, chat, ale chápu, hele, spousta lidí tady píše. No počúvaj, mal by som sabá, kebyže nečteš slovenské sračky. Takže boys, od dnešního dne neudělám jeden jediný vtip nebo urážku slovenských diváků. Miluju slovenské diváky, ačkoliv tvoří 13% sabu, tak je respektuju jako menšinu, stejně jako respektuju 87% českých saberů. Reformet a, jak říkám, úplně v klídečku, chlapci. Keď budete rozprávat po slovensky, nedostanete ban? Jo. Hele, nejhorší jsou Češi. Nejhorší je, když vidím nějakou sračku napsanou slovensky. Kliknu na chat historii a ten zmrt zasranej. Normálně třeba ještě před měsícem všechno psal česky, ale najednou změnil a píše slovensky. Jenom proto, aby mě vytrolil a schválně píše úplný hovna. Prostě borec. Fakt před týdnem jeho chat historie je. Čau, mohl bych do Marbles? Ej, pokčemp. A pak se podíváš. A před 2 hodinama tam má. Hej, počúvaj, ten váš jeblízem má antikokot pojebaný. A já úplně... Hraješ to na obě strany, jo? Fakt normálně. Zatím jsem neviděl moc Slováků, který by předstírali, že jsou Češi. I'm something of a Slovak myself.
Jo, ale kdo by se dobrovolně vydával za Čechura, lul, lul, lul. Chápeš? A tady jest ten cápek nemá saba. Zase, kdybych na něj kliknul, tak před měsícem najdu zprávu. Dobré, ale jako změnil se s tý kokote, už nám docela nadáváš, pičo, unsub. A teďko prostě, ty rasové války mě docela chytnuly, rozumíš? Nemáme zapotřebí začat česky písat a urážet Čechov, keďže jsme kedysi byli jedna krajina. To je tak nádherný. To je tak krásná zpráva. Kamaráde, tak ty si právě ukončil ten konflikt solo. Já ti doslova dám saba za tak pozitivní zprávu.